pódium. Aby sme privítali ešte stále tohtoročných finalistov. Credence! Katarína Landlová! Jumbo Chicks! Alex Dovis! Andrej Kampf! Teulis! Patrik Luchovský! Monika Olšovská a Arsi! A Jozef Pavlusík! Před námi stojí vítěz, my ještě nevíme, kdo to je. V tuto chvíli se sčítají hlasy. Ano, tu se odohrává aktuálně v bratislavské Inchebe Vox Populi, ale bohužel je to platné akurát tak v napínavé atmosféry, protože hlasování bylo skončené. Momentálně se spočítávají a overují hlasy a my budeme netrpezlivo čekat na výsledky. Situácia sa mení v tom, že dnes nebudeme nikomu rozprávať o tom, že postupuje alebo nepostupuje, pretože vlastne už niekam postúpi. Toto je finále tretej série. Môžeme spoznať akurát tak víťaza, takže budeme najskôr asi pravdepodobne, ako náhle budú známe výsledky, oznamovať jednotlivé mená tých, ktorí to šťastie v tejto sérii mať nebudú. Tam sa ešte tady v sále. Kto by ste si přál, aby dnes večer vyhrál? Okay. Okay. Zaznievajú takmer všetky mená. My pravdepodobne z toho nevylúštime teraz vôbec nič. Dobrá správa aj pre vás, najmä pri televíznych obrazovkách, je, že výsledky už sú definitívne a prichádzajú k nám. Tak ja dúfam, že výsledky sa sem dostanú čo najskôr. Áno, ano. Toto sú výsledky, dámy výsledky, a páni. Výsledky, ktoré sú notársky ověřené. A už k nám putují. A sú pár krokov od nás a potom pár slov od televízneho vysielania na televíziách Joj a Prima v celom Československu. Dnes večer v tejto obálke je meno absolútneho víťaza tretie série Československu má talent. Prosím, to sú schody na pódium, privítajte výsledky. Ďakujeme. Ďakujeme, pekný večer. Tak jdeme na to, ne? Otvor obálku. Otevřeme obálku. Tak počkej, tak aby nám tu nikto neviděl. Takže najskôr budeme konkrétne mená vyslovovať a tie mená, žiaľ teda, víťazstvo znamenať nemôžu. Dnes večer v tretej sérii dnes víťazí. Credence. Nezvítězí ani Jumbo Chicks. Žiaľ, ďalšie meno, ktoré zaznie, nebude meno tohto ročného víťaza. A to meno je Monika Olšovská. €100 000 si neodnese a na cestu kolem světa nepojede nebo nepojedou. Katarína Landlová. Predposledným, kto má jasný verdikt, znamenajúci nie víťazstvo, bohužiaľ, je... Sú Teulis. A poslední, kto sa nedostal do malého finále... ...je Patrik Luchovský. Ale i tak, obrovský potlesk pro vás, byli jste skvělí, dnešní finále bylo opravdu fantastické. Děkujeme a mějte se hezky.
Tak. Dnes sa naša situácia mení. Dnes nebudeme vyberať ďalších 4 semifinalistov, ako to bolo minulý víkend. V tejto chvíli oznámime vlastne pánske jazde 3 solistom, ktorí stoja na pódiu, kto skončil v SMS-kovom hlasovaní v Česku a na Slovensku na 3. mieste. To znamená, že sa môže s výhrou rozlúčiť. Na 3. míste sa umístil... Andrej Kampf. Andrej, napriek tomu si na 3. mieste, my veríme, že si odštartoval skvelú kariéru, máš skvelého otca. Pozdravuj tvoju sestru, dnes sme strávili spolu celý deň a naháňali sme sa po celej Inchebe, takže prajme ti veľa šťastia, dámy a páni, 3. v SMS-kovom hlasovaní, Andrej Kampf! Ja ťa poprosím, takto je dohoda. Tak, a keď sme hovorili, že dnes to bude naozaj striedanie atmosféra, napätie, tak neviem, ako to nazvať v tejto chvíli. Máme tu dvoch pánov, dvoch kandidátov na víťazstvo v 3. sérii Československo má talent. Len jednému z nich sa to dnes večer vďaka vašim hlasom podarilo. Hovorím v minulom čase, pretože v tej obálke už je známe meno víťaza. Bude to muž. Vtipné, aj no. Všem, ktorý muž vítězí dnes večer, zpěv nebo obraz? Zasně teraz. Ide o 100 000 eur a cestu okolo sveta, okrem jiného aj titul víťaz 3. série, takže zasně len jedno meno. A to meno bude práve patriace tomu víťazovi. Vítězem 3. ročníku Československo má talent se stává. To se dozvíte za chvíli. Príjemný, ale teraz naozaj už veľmi neskorý večer prajeme. Sledujete Československo má talent, rozhodnutie, absolútne posledný bod celé série Československo má talent. Ještě než vyhlásíme vítěze, Lucko, ty jsi chtěla ještě něco říct, tak prosím. Já jenom měnějí se tady pravidla, takže já proti pravidlům chci něco říct hrozně důležitýho. Nevím, kdo vyhraje, ale já se tě chci hluboce omluvit, Alexi. A počkej, nechte mě to doříct. Ty nejsi vůl, vůl jsem já a já jsem teďko, když už mi trošku schladla hlava, tak jsem si uvědomila dvě věci. Za A. Stala se nespravedlivost, která si prostě dala na správnou míru a je mi líto, že jsi to odnes ty. Za druhý, 4x si mě rozbrečil, jednou naštval. A to se mně vlastně líbí, protože to je přesně to, co umělec má mít, má vzbuzovat emoce. Vážím si tě a respektuju tě a nezlob se na mě, já jsem emotivní člověk a doufám, že mi odpustí, že jsem byla takový vůl a řekla jsem něco, co se tě možná chluku nelíbilo. Omlouvám se, že jsem přerušila, ale já jsem pravidla nevymyslela a je mi to líto. Držím vám obou palce a prosím, nezlob se na mě. Hra však stále nemá svoj koniec a v tej hre je momentálne už naozaj na dosah pre oboch týchto pánov, aspoň doteraz, 100 000 eur a cesta okolo sveta, víťazstvo 3. série. A zaznieť by malo len to jedno meno a to je to víťazné. Vítězem 3. řady show Československo má talent se stává... Odratáme to. Víťazom show Československo má talent sa stáva Jozef Palucci!
Gratulujem. Gratulujem. A víťaz tretej série Československo má talent Jozef Pavlusík. Ďakujem vám všetkým, ste úžasní ľudia, všetci. Proste, ja neviem, čo mám povedať. Ja fakt nemám slov momentálne. Ja myslím, že tady máš niekde... Kde tady máš... Dokonce někde svojí přítelkyni ta pláče taky, buď úplně klidnej. Tvoje priateľka možná aj kolaps právě teraz dostala srdcovi z toho, čo zažíváš. Ešte raz, s oslzami v očiach, víťaz tretej série, Jozef Pavlusík. Ďakujem. Som sa chcel poďakovať, ak môžem teda. Pochopiteľne. Tak, to zvládnem. V prvom rade... rodine, mamine, otcovi, ktorí ešte keď som bol taký malý, tak ma privedli k spevu. A potom by som chcel poďakovať priateľke, jej rodine, všetkým známym kamarátom, ktorí pri mne stáli. Ďalej by som chcel poďakovať môjmu pánovi profesorovi spevu, Jožkovi Gráfovi, že tento človek naozaj pri mne vždy stál a nikdy sa mne otočil chrbtom. Aj keď som urobil veci, ako ma vyhodil z konzervatória, vždycky keď som prišiel k nemu, tak ma privítal s otvorenou náručou. Takže... obrovské ďakujem jemu patrí. Takisto obrovské ďakujem patrí porote Martinovi Dejdarovi, Ľudské Bilej, Jarovi Slávikovi, ste úžasní ľudia. Takisto moderátori, celý tento štáb. A myslím si, že takéto súťaže by sa nemali robiť raz za rok, ale každý mesiac. Dobre. Ešte obrovské a obrovská hlboká poklona a veľký potlesk pre všetkých súťažiacich, ktorí boli v tejto súťaži. Naozaj si to zaslúžia. Sú obrovské talenty. Tak to bol najkrajší, najdlhší príhovor v troch sériách od víťaza. Si sa bál, vidíš. Jozef Pavlusík. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Alek. Mikrofón patrí pochopiteľne aj tebe. Mišku. Já bych chtěl říct tolik, že to ne moje bylo právě o tom, že v podstatě ten vítěz v tuhletu chvíli mu to změní život, je to částka, která je rapidně někde jinde než ty drobný, který by mu zbyly teď. A já jsem mu to říkal v zákulisí, že jsem se tím oběsil. Víte, projekty, kde figuruji já a moji přátelé, jsou v jiných částkách trošku a vlastně ty drobný nic neřeší pro nás. My furt musíme schánět peníze, pořád musíme někde žádat. Neustále jsou to spousty peněz a tomuhle člověkovi to skutečně velmi teď pomůže. Já mu to strašně přeju. Mám neskutečnou radost za něj, protože si skutečně zaslouží tu výhru. To v první řadě. Opravdu skutečně je to pán na správném místě, zpívá neuvěřitelně. To je jedna věc. Druhá věc je, já bych chtěl strašně poděkovat svojí rodině a svým přátelům, kteří sedí tamhle, kteří mě podporujou v tom, co dělám. Děkuju moc. Dále bych strašně rád chtěl, a to je strašně důležitý, pozor, tady všude kolem nás za náma běhají lidičky, je jich strašně moc a odvádějí neuvěřitelnou práci, neuvěřitelnou. To, co vy tady vidíte, pak ten výsledek, já bych jim chtěl strašně moc poděkovat, protože skutečně obdivuju ten neuvěřitelný timing a přesnost, kterou ty lidi pracují. Klobouk dolů.
Díky. A v neposlední řadě chci poděkovat samozřejmě porotě, všem účinkujícím a především divákům, bez kterých by ta soutěž neexistovala. A díky moc, doufám, že jste se všichni bavili. Já sám děkuju za hlasy a za to, že jste mě poslali až sem, kde se mohl dát zdát hold svému mistrovi a já jsem za to strašně rád. Já jsem velmi spokojený a já mám hotovo. Děkuju. A my ti děkujeme, že aj vďaka tebe bylo také silné. Děkujeme. Finál na celý ročník. Alex Novis. A já bych teď poprosil ředitele generálního ředitele Prima Family Marka Singera. Generální ředitel televize je František Borovský. Páni, my vás vítame na pódiu. Dobrý večer, dobrý večer. Už aj s čerstvým víťazom celé série a my vám dávame teda slovo a priestor. Tak my jenom krátce děkujeme za krásný večer všem finalistům. Když jsme začínali tento ročník, říkalo se, že tolik talentů už v naší republice není, že už je to třetí ročník. Překonalo očekávání a jsme za to rádi, takže moc děkujeme všem finalistům, bylo to úžasné. Já to vykráčím. Chceme sa takisto poďakovať za skvelú úroveň tohto ročníka a pevne veríme, že štvorka to ešte prekoná ďalej, takže pevne verím, že na budúci rok sa pri talente vidíme zas. To je slovo do bitky a do sezóny. A teraz vás prosím, aby ste teda dekorovali čerstvého víťaza práve šekom na cestu okolo sveta a 100 000 eur k tomu. Užíte si to, stojí to za to. Dobrá svetla, naprosto práve. Blahoslavám. Páni, ďakujeme. Ďakujeme vám. František Borovský. A ešte by som chcel poďakovať všetkým divákom za tie hlasy. Ďakujem veľmi pekne. Víťazom je Jozef Pavlusík. Přicházejí všichni naši dnešní finalisté. Samozrejme obrovský potlesk i pro ne. Ja bych ešte... Na závěr rád dal slovo porotě, odvedli jste fantastický kus práce. Martine, závěrečná slova. Závěrečná slova jsou ode mne pouze ta, že jsem dojatý a že skutečně tenhle ten ročník byl výjimečný a pro mě jsou vítězové, a není to klišé, úplně všichni, kteří se dostali do letošního finále, moc jim děkuji. A jenom bych chtěl Pepovi říct a zeptat se ho, jestli mi zítra umeje auto. Myslím, že neumeje. Lucie. Já jsem všechno řekla, já jsem se užila tady ten ročník možná nejvíc ze všech třech a těším se na příští rok. Jaro? Tento ročník mal najviac víťazov, pretože Katka vyhrala svojho otca a svoju kariéru, ktorú chcela. Jumbo Chicks vyhrali svojich rodičov, ktorí vytvorili partiu. Alex u mňa vyhral to, že má umeleckú integritu a nebojí sa ísť proti prúdu, aj keď ho to stojí víťazstvo a nekalkuluje. Andrej vyhral asi najviac. Andrej ukázal, že môže chlapec bez matky prekonať svoj tieň a môže dokázať niečo, čo sa inak dokázať nedá. A Jozef je najlepší spevák, čo tu bol. Dnes bolo veľmi veľa víťazov. Ďakujem, že som mohol byť pri tom. My ďakujeme skvelej porote, aj vďaka vám bola táto show taká, aká bola. Veľmi pekne ďakujeme Martinovi Dejdarovi, Janovi Slávikovi, Lucii Bíle. Ďakujeme veľmi pekne vám tu v bratislavskej Inchebe, vám pri televíznych obrazovkách, televízii Prima Family a joj, všetkým skvelým talentom a súťažiacim, ktorí sa prihlásili a podporili túto show. A musíme skončiť tak, že medzi nás, Jozef, keby si mohol, túto, poď medzi nás, chyti ten šek, ne? A ešte závidia však, čo majú, čo ne. Dámy a páni, lúčime sa s pozdravom, pekný, šťastný nový rok a toto je nový talent v Československu. Jozef Pavlusík! Hezký večer! Ahoj! Ahoj.